Ahoj děti, stranu nadepsanou 10, prázdný trojuhelník, zakončíme třetím cvičením. Když se dívám na to třetí cvičení číselné řady, tak to už jsme také dělali několikrát, takže samostatně zvládnete, že ano? Tak přerušte video a dejte se do práce, prosím. Tak myslím, že už je to hotové. To byla rychlovka, i když jste věděli, co máte dělat, co jste udělali nejdříve? Přečetli jste si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Tak ty řady jdeme doplnit. 5, 8. Od nejmenšího do největšího, takže za pětkou je 6, 5, 6, 7, 8. Máte to také tak? Jedeme dál. 7, 8. Zleva je menší a zvětšuje se to doprava. 7, 8. Další následuje 9. 10. A tady je něco děravého. 9. 7. Víc vlevo je větší číslo, takže musíme jít jakoby z kopce dolů. Takže první musí být větší číslo než je 9. O jednu, samozřejmě. 10, 9 a chybí nám tady 8, 7. 2, 3. Zleva doprava, jdeme do kopce, takže tady musí být menší číslo než je 2 o 1. 1, 2, 3 a dál. 4, 5. Tak. 8, 7, 4. Klesáme, nebo stoupáme? Klesáme, že jo? Takže diktujte. 8, 7, 6 a 5. 5, 9. Tak čekám. 5 sem mám doplnit. 6. Dál? 7. 8, 9, 10, 7, takže pozor, teďka jsem zvědavý. 11, no to tady nemám, ale 11 ne, jdeme dolů, takže menší než 10 je 9, potom 8, 7, 6. Tak, 4, 6, naznačil jsem, takže tady bude před čtyřkou. Hned před čtyřkou, tři, čtyři, mezi čtyřkou, šestkou, pět. A pokračujeme na konci. Sedm. Tak, sedm, osm. Tak, a teď jsem zvědavý. Tady, co bude? Ne, ne šestka ne. Ještě o dvě menší. Pět, šest, sedm, osm, devět. Snad jsem vám radil dobře. Ano, dal jsem řešení, svítíme zeleně. Tak. Bylo to také správně ve vašich sešitech, nebo je to správně? Jestli ano, tak vám gratuluji.